But before that, I must drink a little bit. And when I finish the blessing, you will all say Amen. Okay? ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. Amen. Já se teď ještě předtím napiju a až skončím, dořeknu to požehnání, tak všichni řeknete Amen. Šakolný a bydlou. Thank you. You have the words there. And the translation, do you want to read the translation of the HaTikva? You have it on the paper. Now listen, the boss, he is my boss, my direct boss. And he told me that it's taking too long. So when I finish a tikva, I will ask you if you want more or not. I will see according to this, okay? Můj šéf mi řekl, že už to trvá moc dlouho, takže to bude na vás. Až dospívám, tak bude na vás, jestli vy budete chtít ještě jednu nebo ne. Please then, like when you sing your hymn. Modlíme se za spásu lidu Izraele a celého světa.